Tak, teď si dokážeme větu, která říká, vlastně, že spektrální poloměr matice A se dá ze shora omezit libovolnou maticovou normou. Takže my budeme dokazovat, že libovolný vlastní číslo matice A je menší než norma matice A. Takže vezmeme si nějakou matici. Čtvercovou. A nadefinujeme si pomocnou matici B jako 1 lomeno norma matice A plus epsilon krát A. Z čehož plyne? A ta norma tady, ta maticová norma může být libovolná. Můžeme si vzít jakoukoliv normu a budeme se ji teď držet. Takže v té samé normě potom platí, že B, norma B se rovná norma A lomeno norma A plus epsilon. Tady pochopitelně bereme epsilon, nějaký kladný číslo. Což je tedy ostře menší než 1. A tím pádem víme, že posloupnost B na kátou konverguje k nulové matici. Což je ekvivalentní tomu, že spektrální poloměr matice B je ostře menší než 1. Tak, a teď si vezmeme nějaký lambda ze spektra matice A a x příslušný, takže příslušný vlastní vektor. Takže potom platí, že A na x rovná se lambda x. A platí, že B na x se rovná lambda lomeno norma A plus epsilon krát x. Dosadím do toho Bčka a tady z toho A na x se mi stane lambda x. Takže z toho plyne, že lambda lomeno norma A plus epsilon je vlastní číslo matice B. Takže leží ve spektru matice B. No ale my víme, že spektrální poloměr matice B je ostře menší než 1. Takže víme, že lambda lomeno norma A plus epsilon je ostře menší než 1. A tudíž lambda je ostře menší než norma A plus epsilon. A to připomínám, že to platí pro každý epsilon větší než 0. Takže z toho pak dostáváme, že lambda je menší nebo rovno než norma A. A je to dokázané.